Hoši, právě v tenhle moment streamuje Novby, má tam 1300 lidí, já nevím, proč nečím s bleskem, ten blesk měl vyplay, já nevím, co to, čemu je tohle, tohle není ono, tohle, to je lepší. Tady to je Arturios, nebo Artur, tak něco. A ježiš, ten blesk tam neměl být, já se omlám. Každopádně, já jsem se rozhodl, že dneska Novbyho stream snipnu v reálu. Já nevím, jak moc je to pitový návod, každopádně jo, tady je můj oblíbený streamer, tady doslova je. Dal bych mu pusu, ale ježiš, ne, víte co. Tohle to je prostě Novby, jo, ve zkratce. Pokud nevíte, kdo to je Novby, má 1400 lidí, streamuje každý den IRL streamy, já na něj celkem často koukám a rozhodl jsem se, že dnes tam vletím. Je někde v Praze, je tady u tady z toho Swam Lake Bar. Já upřímně, já se v Praze nevyznám, ok? A tady je turistická stopka. Takže když si takhle napíšu sem ve zkratce, jenom takhle jsem do tady z té karty, to jsem nebyl já, jo? Tady jsem někde volil pana počítač. Musíme si napsat se by, a teď ještě si musím překliknout zpátky, protože musím by stop Praha, tak tady mi to najde všechny možný, doufám, na mapě. Jo, tady mi to najde přesně, to je, tak jo, kde to najdem. Tady jsou tyto stopky a já musím jako najít, Ježiši Kriste. Ukáž main tour, já vůbec nevím, kde je, co to je. Já si myslím, vydržte. Ok, já to najdu, v pohodě, nic neříkejte. Ježišmarja, ano, to je podle mě někde tady, takhle. Tohle? Ne? Není to ono? Ne, asi ne, že tady to nebylo asi ono. Pokud se nejmím, tak tady stojí něco na styl, jak se tam jmenuje, tady sakra, já nevím, co to je, o můj bože, ale já si to pamatuju, jenom mi to nemůže dojít nějaká brána, tady je nějaká brána a u té brány to je a teď je ta brána, teď najdu tu bránu, já to hnedka najdu, vydržte. Ok, našel jsem si, že tady něco je jako hračkářství v Praze, což by plus minus mělo být poblíž, plus minus by mělo být někde tady, tady, takhle, tohle je ono, jo, to je ono, a když se podíváte, tak tady to vypadá takhle, jo, což si řeknete, k čemu to je, k čemu mi nám to říkáš, já vám to vysvětlím, ok, když se takhle dám tohohle panáčka, tady z toho panáčka, o můj bože, kde by to mohlo být, tady takhle někde, já nevím, asi takhle, tak tohle nevypadá vůbec to není to, co jsem chtěl. Vydržte vteřinku, vydržte. A že by, ne, to nebylo jako ono, o můj bože, já jsem úplně někde jinde, kamo. Ne, počkej, já jsem dobře, takže tudy má, takhle, půjdem tudy má, takhle, a měl bych sam podle mě dostat, já se v Praze moc nevyznám, já ven moc nechodím, takže musím nejdřív prozkoumat tu oblast, ale jo, podle mě se blížím k něčemu, ne, neblížím? Dobře, neblížím. WTF? Já nevím, no, tohle je fakt dost počkej, já jsem to našel, hele lidi, já jsem našel. Tohle to vypadá přesně, no to asi ne, to není vypadá jako ono. Tady je něco jako Hibernia. Ok, takže napíšeme Praha, Hibernia. Ale to, jo, to je přesně ono, to je 100% ono. Ne, bez strany, hele, počkej, dej ten panáček, ok, panáček, a jdeme takhle sem, prosím, hoď to tam. Kámo, já myslím, že jsme takovým, ok. Tohle je ono, musím zaslat tady sedí, pojďte se, tady je ono, a když půjdu takhle sem na druhou stranu, tak budu mít přesně ten pohled jako on, vidíte, tady je ono, to je ono, ok, tak teď už jenom. Dobrý, já jsem Jakub. Jo, hacker, jo. Ano, přesně tam. On je tam právě takový ten pán, který streamuje, jestli víte, co je streamování. Ne? Takže tam právě jako nejdu se na něj podívat, jestli tam ještě ho uvidím a se to tam uvidím, tak jako nenápadně, jako třeba v pozadí, no jestli už zamával. Jako do televize, znáte to. On je normálně jakože z Ústí nad Labem, ale přijel dneska do Prahy sednout prostě, že občas není ty prostory asi, aby to bylo zajímavější a prostě tam povídá s lidmi o pivka, no. To je strašný, no. Jasný. Myslím, že ten pán je speaker. No, on to není speaker, to je prostě normální jako člověk, on nemá žádnou jinou práci, on dělá jenom tady to. Že prostě chodí takhle s mobilem, točí se, vysílá. Prosím vás, na co tomu člověku práce, pak on je normální speaker, pak on může normálně kecat a vydělat z toho víc peníz, než by chodil na fabriku. Poslali ještě peníze? Jo, já jsem mu poslal peníze na jedno pivka, by tam ještě zůstal právě chvilku, protože bych to asi jinak nestihl. Ne, na pivko, já jsem mu poslal pár korun, nějakých 30. 30 korun, pak 1000 lidí pošli no, to 30 korun, tak to bude perfektně. No, to takhle se vydělá, no. Tak jo, já pochopil, co to je, ale. No a tady dokonce někdo poslal 500 teďka. To je aplikační žebrák. To je nový způsob přes aplikaci, ten fyťák, který stojí na koleních posřed ulici a no. To je modernější. No. To je chytrý, ty vole, jasný. Vypadá to, že to fakt stihne, no, že to pivo ještě nestačí dopít. Jo, tady se ulice, tady už to poznávám. Teďka zleva je Národní banka. Jo, tady to stačí klidně, tady to je dobrý. Teďka, jo, super, děkuji strašně moc. Tak jo, krásný den. Zatím, naschle. Tak jo, jsme tady, každopádně, teďka on nedá to nejlepší čas. On sedí přibližně tamhle a já jsem tu podívat, ty toho.
Jsem zvědavý, jak to dopadne. Mimochodem, já se zapnu ještě jeho stream rychle, ať mám přehled, jak to vypadá. Když teď takhle tu videa půjdu, tak tady je, jo, tady sedí. A já bych se měl každou chvíli zase, jinak neflexím, jo, neflexím. To není flex, hoši. Já přemýšlím, kde to sedí přesně. A jo, fakt, že jo, tamhle sedí, vidíte to? To jsou doslova oni, podívejte se, počkej, jsem tam někde vidět? To nejsem já. Ty vole, no, tak to je super. Tak skále, já tam projdu, počkat. A můj bože, teďkom přichází moje hvězdná scénka, jo, pojďte se sem před tím barákem. Tak jo, teďkom moje hvězdná scénka, tak já si nosím brýle, ať nikdo z chatu nic netuší. A jdu takhle, kámo, doslova tamhle sedí. Teďkom tady takhle projdu. Jo, teď jsem tam prošel. Doslova teďkom bych tam měl být, ukáž? Jo, teď jsem tam prošel, doslova teďkom, to jsem byl já. Reakce v chatu, jak mě zajímá, jestli někdo něco napsal, ty voho. Teď nám něco řeší, tak tam můžeme projít ještě jednou rychle. Mimochodem, jo, tady fakt vidíte, že to jsou oni. Víte co, tak rychle jdeme. On se teď zvedá, musíme ještě můj vletět, jinak je smůla asi. Tak teď nebo nikdy, chlapi, teď nebo nikdy. Oni dáme streamují, fakt, jak, oni dostal tamhle jsou, slavujte. A já se takhle projdu, přímo za nima, slavujte. Teďkom bych měl být vidět na streamu každou chvíli. What I'm doing here? Yeah. I drink beer. Nice. So, may I take the selfie? Okay, no problem. It's okay here. Tam jsou oni. Tam je Artur, dobrý. Kámo, vyšiml si mě někdo? Reálně nebo ne? Ne. Asi ne, že? Tak já se koukám, co tam říká, ty voho, protože reálně teď tam něco dělá na tom streamu, hej, tak to je hustý. Všimne se tam vůbec mě někdo, nebo ne? Teď bych tam někdo měl projít. Ne. Jo, už jsem asi byl. Ty vole, já jsem tam prošel, nebyl jsem tam asi vidět. Tady je budka, když zajdu za tady tu budku a tady někde budu, tak bych tam měl být snad. Počkat. Jak pitomej musíš být, abys tady to reálně dělal? Jsem tam, tam stojím, hoši, to jsem já. Ty kokos. Jo? No tam je pryč česká podpora. Kámo, doslova tam stojí na tom streamu. Víte co, tak já půjdu takhle jakože blíž a potom půjdu do hajzlu, OK? A teď jsem doslova prošel přímo před streamem, takže počkat. Dobrý, teď už jdu do frasa, jak se říká. OK lidi, tak počkat, vydržíme, teď bych tam měl projít. Doslova tam to jsem doslova já, vidíte to? To jsem doslova já, kámo. Furt si mě nikdo ani nevšiml, chápete to? Jak je to jako normální, WTF? Pojďte se, ty já jsem celou tady koukám na ně a nic, chápete? Nikdo nic, ach jo. OK, zavolám si mu kamarádovi, že jsem na streamu a schválně si mě všimne. Halo? Čus, brácho. Hej, stream Saipu, no vběhu Irul, jsem přímo za ním, pojď dělej, koukej na stream, no joke, jdu tam, nálet. Hej, to musím takhle nenápadně tady co dělat, jo? Ještě jednou to vezmu, takhle přímo na tom streamu. A pojďme se na to podívat, jestli mě tentokrát už někdo všimne. V utajení tam jdu. Teď jdu dostal za ním, no joke. I can send money. Close. Look. Hello? Dostal jsem mávnu na streamu, kam, jestli mě potají sem nikdo nevšimne, tak už nikdy, no joke. Jestli si mě potají sem už někdo to nevšimne, tak už nikdo, legit. Kam, no joke? Slavě to. Tady můj kámoš napsal, že to jsem já. What the fuck? Doslova, ještě jednou poslední náladu, jo, udělám. Počkat, vydržte. Tak slavujte. Tak jdu tam, já mám pro ty lidi musím být jako totální dron, ale jdu tam, sleduj. Já tady takhle sedím na popelnici. Jdu si sednout na popelnici, hoši. Jenom tak for fun. Tady takhle na popelnici vyčiluju a tady takhle počiluju, chápeš? Moje chvilka slávy, slavujte, za chvilku tam přijdu. To jsem já, vidíte to? Ty normálně se totálně chilluju, jako to jsem já, chápeš, to jisto. Mě asi vyhrotil, kámo, že mám fakeový jízy prostě, ale já vidím co, já takhle projdu, počkej, takhle půl pryč a potom půjdu zase zpátky, chápeš, jako je totální idiot, bro. Slavuješ takhle zpátky? Kámo, oni vůbec netuší, že já tady celou dobu trolím, reálně, tamhle sedí a já se tady procházím jak idiot, totálně. Úplně v chillu. A nikdo si mě nevšiml. OK, hoši, úplně poslední, co udělám, je prostě, že přijdu a pozdravit, čus, a vám to šlope, takhle něco řeknu a jdu do prdela. Jdu si potají dát ruku se streamerem, no joke. Ano, šlo pořádku. Všechno v pořádku. Česká, dobrý streamer. Jo, děkuju, cením si to, děkuju. Dobrý. Prosím tě, tak pošli nám číslo na PayPal. Anglie, anebo Buba. Buba. Kámo, jo, oni to fakt vědí, že to jsem já, legit no joke, teďkon se legit myslel, že to jsem já. Tak to ne, kámo, jdu do prdele. Co si tam říkají vůbec, mě by zajímalo, co tam říkají, ty boho. Buba. Kde je Buba? Buba je Fortnite hráč. No, každopádně je čas zmizet odsaď a zavolat si taxíka. Každopádně na čase už zmizet domů, protože myslím si, že už jsem stream snipoval dost, takže nechci další report, že za stream snipe, ještě jsem ban IRL. Každopádně už jsem si objednal taxíka a jedu domů, takže jo, díky moc za stream snipe.